Nebude. Nebude, Píčku, ne? Nebude. To fakt, Píčku, ne? Ne, nebude. Nebude, Píčku. Nebude. Píčku. Ne. Nebude, Píčku, ty. Ne. Ňam, ňam, ňam. Žádné, ňam, ňam, ňam. Nic nebude. Nebude, Píčku, ne? Nebude. Nebudem papat piškotek. Píhačku. To na mě neplatí. Jo. Ne. Budeš papat? Nebudem. Budeš papat? Nebudem. Jo. Ne. Bude píškotek? Nebudem, nic nebudem. Bude papat píškotek papat? Nebude, ne. Bude píško? Nebude žádný papat. Bude píškotek papat? Nebude. Nebude. Bude papa. Papa. Bude. Papa. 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 Bude piškotek. Na něj zajdi, pro piškotek. Bude piškotek. Ty chceš piškotek? Nebo pivačku. No, co je? Jo. Neplatí. Bude, jo, jo. No, jo. Jaký jste samý? Stejně nic nebude. A skončili jsme. Pudinku, najednou, piškotek na co? Pivátko? No, no. Tati. Kule. Nebude. No, to je jenky, jasný. No. Jak se máš? Jak se máš? Nic nebude. Ne, chod mi k puse, ani zej. Papičku, čupo. No, co říkal? Po, čupo. Pivačku. Ajoj. Pepičku. Ajoj. Vezmi doucha furt, ty luline. Bude spát. Bude. Nebude. Bude. Nebude. Píško, pepíško. Píško. Ne. Jak se bude? No dobře. No dobře. No dobře, no. Спасибо. Спасибо. Ням-ням-ням.
ty neskomolili. No. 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 Matričku buď, prosím tě, jo? Yeah.
Beti. Jo. Šubinu.